Přestože SolidWorks používáme k vytváření 3D modelů, práci začínáme skicou. Skica je základem vytváření 3D dílů, modelů. Díl může být vytvořen pouze z uzavřené skici, plochy. Uzavřená skica musí mít přesná napojení a žádné zdvojené entity. Skicu můžeme nakreslit pouze na rovinu. Pro kreslení skici nabízí SolidWorks 3 standardní roviny – přední, pravou a horní. Vybraná rovina pro první skicu určuje orientaci dílu. Kromě standardních rovin můžeme skicu nakreslit na referenční roviny, které jsme sami vytvořili. A nebo na rovinných plochách již vytvořených těles. Po otevření skici se aktivují panely nástrojů pro kóty, kreslení entit skici jako přímka, kružnice, nástroje pro skici, pro ořezávání, prodloužení, zaoblení nebo zkosení entit, a vztahy skici. Skicu vytváříme užitím příkazů pro kreslení způsobem klik-klik, kdy vybereme příkaz, například přímka, a kliknutím levým tlačítkem myši umístíme první bod. Tažením myši po kreslící ploše vyjádříme velikost a směr. Dalším kliknutím levého tlačítka ukončíme tvorbu entity. Příkaz zůstává aktivní a vytváří se řetězec entit. Příkaz ukončíme tlačítkem Escape. Nebo způsobem klik táhnout, kdy vybereme příkaz, stiskneme levé tlačítko myši a táhneme po kreslící ploše. Po uvolnění levého tlačítka se příkaz ukončí. Při otevření příkazu pro kreslení každé entity se automaticky otevře v levé části obrazovky manažer vlastností, kam můžeme zadávat rozměry, vztahy, vazby, případně další parametry nutné pro tvorbu entity. SolidWorks umožňuje jednoduchým způsobem změnu velikosti, přesunutí nebo kopírování entit. Rozměry entit můžeme zadávat do okna parametry v manažeru vlastností nebo příkazem inteligentní kóta. Zadáme příkaz, vybereme entitu, kterou chceme okótovat, a umístíme kurzorem. Chcete-li kótu změnit, poklepejte levým tlačítkem myši na hodnotu na kótě. Objeví se dialogový panel, kde můžete číselnou hodnotu změnit. Pro správné vytváření skic je nutné užívat geometrické vztahy, které zabezpečí dodržení vzájemného chování entit skici při změnách. Pro vytváření geometrických vztahů slouží příkaz přidat vztah. Vlastní skica musí být jednoznačně a přesně určená rozměrově i geometricky. Rozměry jsou určeny kótami, geometrie vztahy. Během kreslení dostáváme barevné informace o stavu určení. Žlutá znamená, že vytváříte skicu, která nemá řešení. Červená oznamuje nadbytečné kóty nebo vztahy. Černá znamená plné určení. A modrá skica vyžaduje doplnit ještě nějaké kóty nebo vztahy.